Pražští radní rozhodli o zavedení MHD zdarma při smogových situacích. Doteď jsem radu hlavního města nekritizoval. Ovšem toto je velmi populistický a neuvážený krok. Pojďme nejdřív trošku počítat. Řekněme třeba, že průměrná cesta do práce je dlouhá 10 km. To dělá 20 km za den. Dále, při schopnostech dnešních řidičů a složením vozového parku Pražanů, který připomíná spíše vrakoviště, budu odhadovat průměrnou spotřebu 10 litrů na 100 km. To mi vychází jako spotřeba 2 litrů paliva na den. Litr paliva stojí obvykle něco přes 30 korun. To je 60 korun za den. Opravdu tyto lidé nechtějí jezdit MHD kvůli ceně? Roční jízdenka vychází na 10 korun za den. To je o 50 korun méně než jízda autem. Opravdu je cena MHD problém? Troufnu si tvrdit, že Praha má nejvýhodnější MHD v republice. Jízdenky jsou už teď dost dotovány. Takže proč zavádět MHD zdarma? Podle náměstka primátora pro dopravu je to jakýsi signál občanům, že v případě vyhlášení smogové situace se životní prostředí nachází v krizové situaci, která ohrožuje lidské zdraví. Upřímně, stav ovzduší v Praze ohrožuje lidské zdraví prakticky jakýkoliv tedy deštivý den. Tady vám ukážu údaje z aplikace monitorující stav ovzduší z úterý 26. února. Limit je 50 mikrogramů na metr krychlový PM10 průměrně za 24 hodin. Maximální limit, ta černá čára, je 100 mikrogramů. A na rozdíl od průmyslových měst, jako je Ostrava, způsobují v Praze až 80% znečištění automobily. Ano, automobily, kterými jezdí ti lidé, kteří dobrovolně utrácí za dopravu přibližně o 50 korun více než my ostatní. Obyčejně mají nesmyslné a dopravně negramotné argumenty jako MHD je nepohodlná, MHD je pomalá, v MHD jezdí bezděláci, v MHD je zima, v MHD je vedro a tak dále. Tyto lidi neodradíme od jízdy autem tím, že jim umožníme jet tou strašnou sockou zdarma. A toto by si měli členové a členky Rady hlavního města Prahy uvědomit. A nejen oni. Tak, a v rámci tohoto opatření jsou i další body, které stojí za zmínku. Jízdné se vracet nebude a MHD zdarma vyjde asi na 5 milionů korun za den. To zaplatí všichni Pražané z daní. Takže i ti, kteří mají roční lítačku pořízenou. S trochou nasázky se dá říct, že je to 5 korun denně na Pražana. Takže mně už nebude stát denní jízdenka 10 korun, ale 15. Jo, to pořád není moc. Ale já neznečišťuju životní prostředí, já netvořím kolony prakticky po celé Praze, takže ani já nejsem zodpovědný za smogové situace. Každodenní řidiči aut jsou. A já jim teď mám přispívat 5 korun denně na MHD zdarma, o kterou stejně nemají zájem? To je absurdní. Nehledě na to, že pražská MHD je na hranici kapacity tratí i vozů. Takže závěrem. Zlepší se tímto opatřením ovzduší v Praze? Ne. Budou menší kolony? Ne. Je to správné opatření? Ne. Je to populistické opatření? Ano. Je to zbytečné rozhazování peněz? Je. Na druhou stranu, žádné peníze investované do zlepšení lidského zdraví nejsou vyhozené. Ale bohužel tímto opatřením se nic nezlepší. Ne tak, aby to bylo poznat. Takže se pojďme podívat pravdě do očí a začneme snižovat počet aut v Praze. Jen tak zlepšíme ovzduší, zabráníme smogovým situacím a zlepšíme zdraví nás všech. Abych nekončil negativně, toto je jen jedno z přijatých opatření. Dalšími jsou častější kontroly filtrů pevných částic, údajná podpora elektromobility, častější úklid ulic a omezení topení tuhými palivy. To jsou opatření, která skutečně pomohou zlepšit ovzduší v Praze. MHD zdarma ne.